Hare Krishna. Very happy to be with you this evening. And, this evening, I would like to share some wisdom from Bhagavad Gita with you. Dnes večer bych se s vámi rád podělil o nějaké vědění z Bhagavad Gita. So been suggested to read verse 327. That's the third chapter entitled Karma Yoga, text 27. Navrhuji, abychom dnes četli verš 27. This verse, especially in the commentary, explains the difference between a person in material consciousness and a person absorbed in spiritual consciousness. Tento verš pojednává o rozdílech mezi vědomím v materiálním světě a vědomím v duchovním světě. But before we start reading from the Bhagavad Gita, Ale předtím, než začneme číst Bhagavad Gita, we glorify the speaker of Bhagavad Gita. sorry? We glorify the speaker of Bhagavad Gita. Oslavujeme Bhagavad Gita. Mluvčí. Yeah. With the following words. Následujícími slovy. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. First read Sanskrit. Prakete Kyamana Nikuni Karma Sarvasam Ahankara Vimudatma Kartam Iti Manyate. First in English. The spirit soul, bewildered by the influence of false ego, thinks himself the doer of activities that are actually carried out by the three modes of material nature. No translation. Duše zmatená vlivem falešného ega se považuje za konatele činností, které ve skutečnosti vykonávají tři kvality hmotné přírody. Now we will read the commentary first, but we will read it line by line, sentence by sentence. I read one sentence, you read the translation. Two persons, one in Krishna consciousness and the other in material consciousness, working on the same level, may appear to be working on the same platform, but there is a wide gulf of difference in their respective positions. Když dva lidé, jeden s vědomím Krišny a druhý s hmotným vědomím dělají totéž, může se zdát, že jednají na stejné úrovni, ale ve skutečnosti je mezi nimi propastní rozdíl. The person in material consciousness is convinced by false ego that he is the doer of everything. Člověk s hmotným vědomím je působením falešného ega přesvědčení, že všechno dělá on sám. It does not know that the mechanism of the body is produced by material nature, which works under the supervision of the Supreme Lord. Neví, že mechanismus těla vytváří hmotná příroda, která jedná pod dohledem nejvyšší osobnosti božství. The materialistic person has no knowledge that ultimately is under control of Krishna. Materialista nechápe, že z konečného hlediska je pod vládou Krishny. The person in false ego takes all credit for doing everything independently, and that is a symptom of his nescience. Z pozice falešného ega si přivlastňuje veškeré zásluhy za to, že dělá všechno nezávisle, a to je známka jeho nevědomosti.
It does not know that this gross and subtle body is the creation of material nature under the order of the Supreme Personality of Godhead, and as such, its bodily and mental activities should be engaged in the service of Krishna. Neví, že hrubohmotné a jemnohmotné tělo jsou výtvory hmotné přírody, které vznikly na pokyn nejvyšší osobnosti božství, a že by tedy činnostmi svého těla a mysli měl sloužit Krišnovi, jednat se jedním Krišnou. The ignorant man forgets that the Supreme Personality of Godhead is known as Rishikesh, or the master of the senses of the material body, for due to his long misuse of the senses in sense gratification, he is actually bewildered by the false ego, which makes him forget his eternal relationship with Krishna. Nevědomý člověk zapomíná, že nejvyšší osobnosti božství se říká Rishikesha, neboli pán smyslů hmotného těla. Jelikož tak dlouho své smysly neužíval k získávání smyslového požitku, žije zmatený falešným egem. Proto zapomíná na svůj věčný vztah s Krišnou. I read the verse once again. Prakatikayamani karunakama sausa hankara vimutatma kartam iti manyate. The spirit soul, bewildered by the influence of false ego, thinks himself the doer of activities that are in actuality carried out by the three modes of material nature. Duše zmatená vlivem falešného ega se považuje za konatele činností, které ve skutečnosti vykonávají tři kvality hmotné přírody. Vandeham Shiyudapad Kamlam Shiyum Vaishnavamsa Shiyupam Jagajatam Saganaragnatam Vitam Tam Sativam Sadvaitam Saduktam Parjana Saitam Sri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sagalita Shivshankam Vitam Sham Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandha Jyatpate Gopesha Gopika Kanta Anatana Pushpate Dapta Kanchana Kaulanki Radhe Vindavaneshri Vishavana Sutadevi Vanamama Panchakalpta Visha Kripasin Vivsha Patnam Pavanabhyo Vaishnavyavanam Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Adada Shivasa Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vistaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Namo Namaste Saraswati Devi Gauravani Pachari Nirvishesha Srinyavadi Paskachari Shrisadhari Srila Prabhupada Ki Jai. So in this verse, Lord Krishna tells Arjuna that everything in this world is made of material nature. Takže v tomto verši Krishna říká Arjunovi, že vše v tomto světě je z materiální podstaty. And material nature does not work independent. A materiální podstata nefunguje nezávisle. It's under a higher control. Je pod vyšší kontrolou. A higher intelligence. Vyšší inteligenci. That scientists are still trying to find out how this body works. Že vědci se stále snaží zjistit, jak tato tělo fungují, působí. But what does the body, how is it that the body works? Jak se to děje, že to tělo vlastně funguje? Our blood is going to the veins for the moment, and our heart is beating. We are even not conscious of that.
jak krev prochází žilami, jak srdce bije. My o tom ani nevíme. But who organizes this? Ale kdo to rozpozná? Kdo to ví? It's material nature. Materiální podstata. But material nature does not work independently. Ale materiální podstata nefunguje nezávisle. It's under control of a higher intelligence. Sorry. Once again. Material nature is under control of a higher intelligence. Příroda je pod kontrolou vyššího vědomí. Are we sure? Translation? No. Sorry? Translation is correct. Yes. Nature, my říkáme jako hmotná příroda. Mm-hmm. So there is a higher intelligence controlling material nature. Takže vyšší inteligence kontroluje tu přírodu. Every cell has a DNA structure. Každá buňka má strukturu DNA. It's the software of the cell. To je takový software té buňky. Who has placed that DNA there? Who has organized that? A takhle ta buňka organizovaná. The Bhagavad Gita answers that. A Bhagavad Gita toto říká. Maya Drakshana Prakriti Chuchache Chachacharam. It is the super soul who controls material nature. Je to nadduše, která kontroluje přírodu. Super soul Paramatma. Nadduše Paramatma. So Krishna, who speaks here, is God. Takže Krishna, který tady k nám promlouvá, je Bůh. What does God mean? Ale co znamená Bůh? He's the source of everything. Je to zdroj všeho. Some things which is completely beyond our understanding. Něco, co je absolutně mimo naše porozumění, mimo naše chápání. Because everything has a beginning and an end in this world. Protože v tomhle světě má všechno začátek a všechno má konec. But Krishna has no beginning. Ale Krishna nemá začátek. And he's the controller, the ultimate controller. A on je ten, který ovládá, ten finální, kdo ovládá. And Krishna is a special person. A Krishna je zvláštní osobnost. He's a transcendental person. Je transcendentální osobností. Is transcendental means is beyond the pursuit of our senses, beyond the reach of our senses. Transcendentální znamená, že je mimo smysl, mimo dosah smyslu. Yeah. Is transcendental. Je transcendentální. Transcendental means we cannot see it with this body, with these eyes, with these senses. Transcendentální znamená, že to nemůžeme vidět tímhle tělem, těmito smysly. And it cannot be understood by your brain. A nemůžete to pochopit svým mozkem. Because your brain is matter, material. Protože náš mozek je materiální. With matter you cannot understand Krishna. S materiálem se nedá pochopit Krishna. So understanding this verse requires a serious amount of knowledge from Bhagavad Gita. Takže abychom porozuměli tomuto verši, tak musíme mít velké množství znalostí Bhagavad Gita. The first instruction that Krishna gives to Arjuna after he surrenders to him.
První rada, kterou dá Krišna Arjunovi poté, co se mu zdá, he says, Natvevam Chatuna Shamnatmam Nemi Janatka Nashivana Bhavishana Sarvavaimataparam. He says, you, Arjun, all these kings and me, říká, ty Arjuno, všichni tito králové a já, we have existed in the past, my jsme existovali v minulosti, we are existing now, existujeme teď and we will never cease to exist in the future. a naše existence nikdy v budoucnosti neskončí. So Krishna explains to Arjuna, you are eternal. You are a spirit soul, you are spiritual and you are eternal. Takže Krishna říká Arjunovi, že ty jsi nekonečný, věčný. So the consciousness comes from the soul, which is transcendental. Takže vědomí pochází z duše, která je transcendentální And which is in the heart. a která je v srdci. And it's described as 1/10,000 of a tip of hair. A je popisována jako 1/1000 špičky vlasů. It's spiritual and it's antimatter. Je spirituální a je nehmotná. Yeah. It cannot be perceived with a microscope. Nemůžete na ní pohledat mikroskopem. Because with a microscope you can only see material things. Protože mikroskopem můžete vidět jenom materiální věci. But the spirit soul is the cause that this body is alive. Ale duše je důvodem, proč tohle tělo žije. So, because Krishna says, yes, we are eternal. Takže Krishna říká, že my jsme věční. Is that not good news? Není to skvělá zpráva? That's very good news. Velmi dobrá zpráva. But in the next verse, Krishna gives the bad news. A v tom dalším verši Krishna dává tu špatnou zprávu. Dehinosmin chatate kamram chavnam chara tatate antarapartir dias tatranamuyati. Arjuna, your body changes. Arjuna, tvoje tělo se mění. When you take birth, you have a baby body. Ty se narodíš, máš tělo dítěte. And then it becomes the body of a young man. A pak se stane to tělo mladým mužem. And then you become an adult. Pak se stane dospělým. And then you get older, you get children byproducts. A tak jak stárneš, tak jako vedlejší produkt máš děti. And then the body goes backwards. A pak to tělo jde pospátku. Becomes old. Stane se starým. Finally, the body becomes useless. A nakonec to tělo se stane zbytečným. The soul at the other side does not change. Ale ta duše, to se nemění. It remains always the same. To vždy zůstává stejné. It's a consciousness in the body. Je tím vědomím v těle. The symptom of the soul is consciousness. Symptomem, tím projevem duše je vědomí. How do we know the soul is in the body? Z toho víme, že duše je v těle. Yeah. Body plus soul is living body. Tělo a duše rovná se žijící tělo. Living body minus soul is dead body. Žijící tělo minus duše je mrtvé tělo. At the time of death, the soul leaves the body. A v okamžiku smrti duše pouští tělo. But he does that under higher control. Under control of higher control again. Ale dělá tak pod vyšší kontrolou. Znovu pod vyšší kontrolou. And Krishna, in the beginning of this lecture, we said Om Namo Bhagavate Vasudevaya. A
Na začátku jsme říkali o Bhagavate Vasudevaya. What is Vasudevaya? Co znamená Vasudevaya? Someone knows? Krishna. Krishna, right? But more specific. Trošku přesně, prosím. It means the all-pervading. Znamená to všepřetrvávající, všeprostupující. So Krishna is a transcendental person, but he expands him as the super soul, and is in every atom. Takže Krishna je transcendentální, nad duše a je v každém atomu. And is in everyone's heart. A je v srdci všech nás. Krishna explains that in Bhagavad Gita. To Krishna vysvětluje v Bhagavad Gita. Sarvasya saham edi shanifisto. I'm situated in everyone's heart. Já se nacházím v srdci všech. Mata shmiti yanam apahamsa. And for me comes remembrance, knowledge, and forgetfulness. A ze mě pochází vzpomínání, znalosti a zapomnětlivost. Krishna says, whatever you know, whatever you remember, I bring this remembrance in your consciousness. Krishna říká, že cokoliv si pamatujete, na cokoliv si vzpomenete, tak já přináším do vašeho vědomí. Do we have the power to think, oh, next moment I will remember? Můžeme za to poděkovat. Yeah. We have just to translate, not interpret. I didn't understand the word. Yeah, yeah. Oh, I was not here. Yeah. Well, we must hear. So when Krishna says, I'm the cause of remembrance, knowledge, and forgetfulness. Když Krishna říká, že je příčinou vzpomínání a příčinou zapomnětlivosti. So whether you are going to remember something or you have forgotten it, is not in your power. Takže to, jestli něco zapomínáte nebo jestli si něco vzpomenete, tak to není úplně ve vašich silách. You may remember it if Krishna wants, and you will forget if Krishna wants. Můžete si na to vzpomenout, pokud to chce Krishna, a můžete na to zapomenout, pokud to chce Krishna. That is what Krishna says. To je to, co říká Krishna. Krishna says in another verse, Ishvara sarva bhutanam ritisayona tishtati brahmyam samabhutanim yantrudai maya. I'm seated in the heart of all living entities. Krishna říká v dalším verši, nacházím se v srdci všech živých bytostí. And I control the wanderings of all living entities. I control everything what the living entities are doing. A říká, že kontroluje všechny bytosti, všechno, co ty bytosti dělají. 1861. Take that first. Ishvara Sarvabhutam, yeah. Read the translation of the verse. Read the translation. Nejvyšší pán je v srdci každého Arjuna a řídí putování všech živých bytostí, které jsou jakoby usazené na stroji vytvořené z hmotné energie. So Krishna says, I'm seated in the heart of all living entities. Takže Krishna říká, že je usazen v srdci
And I control all their activities, all their wanderings. A kontroluji všechny jejich aktivity. And the living entities are seated in a yantra, in a machine, Krishna says. A ty entity jsou usazené ve stroji. Yeah. A machine made of material energy. Stroje je vytvořené z materiálních energií. A biological machine. Biologické stroje. So Krishna controls our body as a super soul. Takže Krishna ovládá naše těla jako na duše. After this talk here, we come to a more interesting part of the program, and then we get some spiritual food. A po tom našem rozhovoru se dostaneme k více zajímavé části našeho programu, kde dostaneme duchovní potravu. You eat the food, Sníte potravu and hopefully you digest. a doufejme, že ji strávíte. Krishna says, I'm the digestive power. A Krishna říká, já jsem ta trávicí síla. How does the body digest? Jak tělo tráví? We have got no idea. Vůbec netušíme. But Krishna arranges. Ale Krishna to všechno rozumí. Krishna controls. Krishna to ovládá. Krishna controls the beating of your heart. Krishna ovládá průchod vašeho srdce. If you miss one beat, how is it called? Když to tělo vynechá jedno zbouchnutí, Heart attack. jak se to nazývá? Infarkt. For many years, for the years that we are here on this planet, always this heart is beating, and is Krishna doing. Všechny ty roky, co jsme tady na tom světě, tak to srdce bije a to dělá Krishna. Each with us in the heart. Each together with us in the heart. Je v těle? Jsme jakoby s ním v těle. The heart. And so in the heart there is the super soul and the soul. Takže v tom srdci je na duše a duše. So the soul is Atma. Ta duše je Atma. And the super soul is Param Atma, higher Atma. A ta nad duše je Paramatma, vyšší Atma. And Krishna controls the body. A Krishna ovládá tělo. But we are the consciousness in the body. Ale my jsme vědomí v tom těle. That brings up, if Krishna controls the body, Které nadnáší, že když Krishna kontroluje to tělo, that what is the soul doing then? co dělá ta duše? Can someone explain? What does the soul do if Krishna controls the body? Co ta duše dělá, pokud Krishna to tělo kontroluje? Desire. Touží. It becomes attachment or desire. It means I desire to speak. Já toužím mluvit. And I direct my intelligence what to speak. I direct my intelligence what to speak. Inteligence. But the super soul is speaking. Ale ta nadduše mluví. That's not easy to understand. To není snadné pochopit. But one who is Krishna conscious is every moment he sees how Krishna is speaking through him. Ale ten, kdo je vědomý Krishny, tak ten vnímá, jak skrze něj promluvá. Krishna says in Bhagavad Gita, I'm the capability in man. Krishna říká v Bhagavad Gita, já jsem schopnost v člověku. So whatever you are good in, Takže v čemkoliv jste dobří,
It's Krishna doing to material nature. Tak to dělá Krishna k přírodě. He gives you these capabilities to the material energy. Dává vám ty schopnosti ovládat materiální energii. And that depends on our activities in our previous lives. A to záleží na našich činech v minulých životech. Based on the activities in our previous life, Na základě těch činů v minulých životech, Krishna in the heart, Krishna srdci, what does he do? co tam dělá? It's explained in the 13th chapter. To vysvětluje ve 13. kapitole. I'll give you the verse where the super soul is described. Yeah. Kde je popsaná ta duše. Text 13:23. Upadrastana mantasa bhakta bhaktamashva paramiknit sapyakto desmin purusa para. V tomto těle je však ještě jiný transcendentální poživatel a tím je Pán, svrchovaný vlastník, který dohlíží a dává solení a který se nazývá nad duše. So the super soul is there described as a supreme proprietor. Takže ta nadduše je tam popsána jako ten svrchovaný vlastník. Means your body does not belong to you. To znamená, že vaše tělo vám nepatří. It's Krishna's energy. Je to Krishnova energie. It's given to you with a purpose. Je vám dáno za nějaký účel. With the purpose to reconnect with him. Za účelem, abyste se s ním mohli znovu spojit. We have the idea in this world Máme v tomto světě that things belong to us in this world and are for our enjoyment. že všechny věci v tomto světě patří nám a jsou nám tomu, aby sloužily nám. But no, everything belongs to Krishna. Ale ne všechny patří Krishnu. And because he is the proprietor, he has the right to enjoy. A protože on je tím svrchovaným vlastníkem, on má to právo z toho života. What is Krishna consciousness? Co je vědomí Krishny? No, that you have to translate correctly what I will say. That Krishna consciousness is following the dictations of the super soul. Že vědomí Krishny jako uvedení na duši. následuje vedení na duši. So Krishna is in our heart, and for the moment we don't have connection with Krishna. Takže Krishna je v našem srdci a v tom okamžiku nemáme spojení s Krishnou. Like this is an iPhone, Tohle je iPhone, many apps. hodně aplikací. What's the use of the apps when it's not connected with the internet? K čemu jsou ty aplikace, když nejsou připojené k internetu? Can you use it? No, it has no use. Můžete je používat? No, to vám klíčem. You must be connected with the internet. Musíte být připojeni k internetu. In the same way, this body has no use if it's not used or connected with Krishna in service. Úplně stejně toto tělo nefunguje tak, jak má, pokud není spojené s Krishnou ve službě. Krishna is in our heart. Krishna je v našem srdci. If you do like a mother serves the child, Matka slouží děti. serves the child why? Out of love. A proč mu slouží? Z lásky. It does not say to the child, okay, now you have to pay. No, Neříká tomu dítě. it's out of love, Ne, je to z lásky. without asking something in return. Všichni chceme něco na oplátku. And how does that feel in the heart when you do that? A jak se přitom cítíte v srdci? That feels good. Cítíte se dobře. It's Krishna within the heart who tells you
Je to Krišna srdce, který mám říkat. This is good. It gives that good feeling in your heart. To je dobře, to dává vám ten dobrý pocit. So many religious people, I know many religious people from different traditions all over the world. Znám mnoho lidí z duchovních tradicí. They are monks, nuns, Mnichy, jetišky. and they are giving their life for the service of others. A věnují své životy službě ostatním. And that gives satisfaction to the heart. A to dává uspokojení. That feeling, that satisfaction is which Krishna gives for within the heart. Ten pocit, to uspokojení, to vám dává Krišna. But when we do selfish things, then we don't feel satisfied in the heart. Ale když děláme sobecké věci, tak se necítíme spokojení v srdci. You ask billionaires. Jsou milionáři. They did a survey. What do they want, billionaires? Co dělají? Čemu slouží? The answer was always the same. I have 1 billion, I want 2 billion. Never satisfied. Odpověď je vždy stejná. 1 bilion nebo 2 biliony. Vždy se cítí stejně a nikdy nespokojený. They may have everything, Mohou mít úplně všechno. but still they feel something lacking. Ale stejně cítí, že jim něco chybí. Why is that? Proč to tak je? Because the soul is an eternal part of Krishna, and therefore it is spiritual, and the super soul is also spiritual. Protože snad duše je součástí Krišny a je spirituální, že Krišna je spirituální. But the super soul is big, it's all pervading, unlimited. Ale na duše je obrovská, je všeprostupující. And we are small. A my jsme maličcí. So how do we connect with Krishna? Takže jak se můžeme spojit s Krišnou? To connect with Krishna, we must first know that we are a part of Krishna. Abychom se dokázali spojit s Krišnou, tak musíme nejdříve vědět, že jsme součástí Krišny. And we must know what's the need of the soul and what's the need of the body. A musíme vědět, co je potřeba těla a co je potřeba duše. The need of the body we know all. O potřebách těla víme všechno. What the senses want and the mind. A smyslu a mysli. What's the need of the soul? Ale jaké jsou potřeby duše? Can you get the perfection of life only by eating and satisfying the body? No. Můžete získat dokonalost v životě jenom jezením. What is everyone doing in this world? Co všichni dělají v tomto světě? Everyone is serving. Všichni slouží. Some are serving their dog, walking in the park. Někteří slouží svému psovi, s ním chodí na procházky. Someone is serving their boss at work. Někteří slouží svému šéfovi v práci. Others are serving, the wife is serving the husband the wife. Žena slouží manželovi, manžel slouží ženě. Everyone is serving. Každý slouží. Because that's the nature of the soul. Protože taková je podstata duše. But that must be redirected to Krishna. Ale ta podstata musí být přesměrována k Krišnovi. Because what do we really all want? Co doopravdy všichni chceme? We want to be loved. We want to love and be loved. Chceme milovat, chceme být milováni. But that must be directed to Krishna. Ale to musíme směřovat ke Krišnovi. If we identify with this body, Pokud se identifikujeme s tímto tělem, and we think satisfying this body and this lust in the body is the goal of life, pokud si myslíme, že smyslem našeho života je sloužit tomuto tělu a uspokojovat toto tělo, you will be very miserable. budeme se mít hodně špatně. But if this love is directed to Krishna, Ale pokud tato láska je směřována k Krišnovi, then you are connected with the source
of spiritual bliss. Potom jste spojeni se zdrojem spirituálního blaha, Because that's what we all want. protože to je to, co všichni chceme. Srila Prabhupada asked his disciples, who wants to be happy? Who wants to be happy? Srila Prabhupada se ptal svých žáků, kdo chce být šťastný. Nobody replied. Nikdo neodpověděl. They were thinking maybe that's a tricky question. Si mysleli, že je to možná nějaká... And Prabhupada guessed, who wants to be happy? A tak se zeptal, znovu se zeptal, kdo chce být šťastný. Again, no one replied. He asked the third time, who wants to be happy? Znovu nikdo neodpověděl, tak se zeptal po třetí, kdo chce být šťastný. And when the Buddha raised, hesitating his finger, Prabhupada, I want to be happy. Pak si jeden prst zvednul a říká, já chci být šťastný. And Prabhupada said, one normal person. A Prabhupada řekl, jedna normální osoba. But we want to be happy, but we don't find happiness in this world. My chceme být šťastní, ale nenalezáme to štěstí v tomto světě. We mistake happiness for lust. We don't understand the difference between lust and love. Zaměňujeme štěstí a touhu. That all these so-called relationships in this world are very temporary. Všechny tyto takzvané vztahy v tomto světě jsou pouze dočasné. And they must break. A They must end. musí skončit, Yeah. Because the body ends. protože tělo skončí. But your relationship with Krishna is eternal. Ale váš vztah s Krišnou je věčný. If you revive your Krishna consciousness, Pokud obnovíte vědomí Krišny, our natural consciousness of the soul, vědomí duše, natural consciousness of the soul, natural, přirozený, original consciousness of the soul, původní, pure consciousness of the soul. čisté vědomí. Now our consciousness is contaminated with lust, anger, greed, Teď je naše vědomí kontaminováno chtíčem, hněvem, chtivostí, illusion, iluzí, envy, závistí, desire for prestige, touhou po prestiži, pride, pýchou, so many bad qualities. tolik špatných vlastností. And by these bad qualities, we identify with the body A pomocí těchto špatných vlastností se identifikujeme s tělem and with the mind. a smyslí. And therefore we think ourselves the doer. A tudíž si myslíme, že jsme to nejdokonalí. We think independent from Krishna. Si myslíme, že jsme nezávislí na Krišně. I'm going to do everything. Já všechno dělám. But factually, Krishna does everything for within the heart. Ale ve skutečnosti všechno dělá Krišna z našeho srdce. And such a soul is bewildered, thinking that one is the body. A to je to špatné smýšlení, že všechno tělo, že je dané jako tělo. Krishna calls a Vimuda. Vimuda. Krishna calls a Vimuda, such a person. Jo, takovou osobu nazýváme lidem. Muda means ass. Muda znamená Vimuda means super ass. Muda znamená super osoba. That's the meaning of this phrase. To je význam tohoto verše. So don't think that we are in control of our destiny in this world. Takže nemyslete si, že ovládáme svůj vlastní dosud. The super soul organizes everything. Ta nadduše naše organizace. What is the proof? Jaký je důkaz? Everyone wants happiness of the body and the mind in this world.
Každý chce štěstí a štěstí. Does everyone who wants that gets that? Dostane to každý, kdo to chce. Someone here who has only happiness in his world, Je to někdo, in his life? je to někdo, kdo má ve svém životě pouze štěstí? No, there is also distress. Ne. Tam i se utrpení. Do you want do you want the distress? Chcete utrpení? No, we don't want it, but it comes. Ale s tím přichází. In the same way, also happiness will come. A úplně stejně přijde štěstí. On its own accord. Ale podle vlastních pravidel. Yeah. We don't have to endeavor for it. Nemusíme o ně usilovat. Because the super soul knows all your previous lives. Protože na duše zná všechny vaše předchozí životy. And what you have done in your previous lives A to, co jste v těch předchozích životech udělali, is unlimited supercomputer. Je to neomezený superpočítač. Is in your heart. A je to v vašem srdci. And it's in the heart of all the others. A je v srdci všech ostatních. And he organized the drama of life in such a way that you get the reactions of your previous lives. A to drama vašeho života organizuje tak, že dostanete tu reakci na předchozí životy. We are the architect of our happiness and distress in this life. My jsme architekty našeho štěstí a utrpení v tomto životě. But all this happiness and distress are feelings in the body and the mind. Ale utrpení a to štěstí jsou pouze pocity v tom těle a v mysli. And we are not the body and the mind. Ale my nejsme tělo a mysl. But we become absorbed in this mind. Ale jsme pohlceni touto myslí. It's a cinema. Je to kino. You go to the cinema Chodíte do kina? and you see some lights on the screen. Vidíte nějaká světilka na obrazovce. And then something humoristic, some humor comes up in the film, and everyone in the cinema starts to laugh. Pak přijde nějaká vtipná hláška, všichni se začnou smát. There is a sudden accident, and people on the screen are crying, and people in the cinema hall are also crying. Pak se stane nějaká nehoda a ti na obrazovce začnou brečet a všichni v tom sále začnou taky brečet. Because we feel connected with what's going on the screen. Protože se cítíme propojeni s tím, co se děje na obrazovce. The mind is like a cinema, and we become absorbed in it, and we think it very serious. I have a big problem here. A mysl je jako kino. My se s tím jsme propojeni a říkáme si, já mám strašně velký problém. This person said that to me. Tenhle člověk mi řekl tohle. That and I've so many debts and so many problems. A já mám tolik pochybností a problémů. But every moment you can leave this body. Ale v jakémkoliv okamžiku můžete opustit toto tělo. What's with your problems? Ale s vašimi problémy. It's all over. A je to vše. It's a temporary cinema, that's all. Je to jen dočasné kino, to je všechno. If in your previous lives you had so many problems in that life, A v těch předchozích životech tam jste měli tolik problémů. are you not concerned with it? A netrápí vás to? So that's those who identify with the body and thinks themselves the doer, not recognizing the super soul. A ti, kteří se identifikují s tím tělem a nevnímají se jako na duše. So then one takes the mind very serious. Pak berou tu mysl příliš vážně. But one thinks,
I'm my feelings, my emotions. That's who I am. A myslím si, já jsem moje pocity, moje emoce, to jsem já. That's mentioned in this verse as false ego. To je zmíněné v tomto verši jako falešné ego. We are not this mind. Nejsme to ta mysl. And it's very, very dangerous to identify with the mind. A je velmi nebezpečné se stotožňovat s myslí. Krishna explains in the 6th chapter. Krishna to vysvětluje v 6. kapitole. Udarat atmanatmanam atmanam avasadyat atmeva atmanam pandur atmeva ripur atmana. With the mind you can degrade yourself or you can uplift yourself. Můžete se degradovat nebo se povznést. The mind can be your friend or your enemy. Mysl může být váš přítel anebo nepřítel. Bandur atmatmastasya yanatma chatmana chita anatmana tu sattvatve bhaktitatmava sattvat. The mind is your friend when it's controlled, when you control the mind. Mysl je váš přítel, pokud ji můžete ovládat. Krishna says controlling the mind. Krishna říká ovládat tu mysl. Yoga means controlling the mind. Yoga znamená kontrolovat mysl. It means you are not the mind. Znamená to, že nejste mysl. If you can control the mind, you are not the mind. Můžete ovládat tu mysl, tak nejste mysl. What is controlling the mind? A co kontroluje tu mysl? The intelligence. Inteligence. But the intelligence must control the mind with the transcendental knowledge that one is a spirit soul. Ale ta inteligence může ovládat mysl pouze se znalostí toho, že člověk je ta duše. Mostly we don't use our intelligence. Většinou nepoužíváme naše inteligence. It's the mind who uses the intelligence. Je to ta naše mysl, která používá. We think we are the mind, and to fulfill our feelings and what we want, we are using, the mind uses the intelligence to make plans to fulfill. Ta mysl používá tu inteligenci, aby dělala plány. Yeah. And Krishna is in the heart, and he organizes that illusion for you. A Krishna je v srdci a tu inteligenci pro nás organizuje. Because you are a Vimuda, Protože jste Vimuda. a Bprs. Super osoba. But you should stop being a Vimuda Ale měli bychom přestat být Vimudou. and recognize that Krishna in the heart is the controller. A uznat, že Krishna v srdci je ten, kdo ovládá. And listen to Krishna in the heart. A naslouchat Krishnovi v srdci. And follow his instructions. A následovat jeho pokyny. But we cannot hear Krishna in the heart Ale neslyšíme Krishnu v srdci, because we are Vimuda. protože jsme Vimuda. But Krishna from within the heart tells you the same thing as Krishna in Bhagavad Gita. Ale Krishna v srdci vám říká tu samou věc, co samé jako Krishna v Bhagavad Gita. If you learn Bhagavad Gita, pokud se naučíte Bhagavad Gita, it must be done under the guidance of a spiritual master spiritual master is someone who is connected with Krishna. ale k tomu budete potřebovat nějakého duchovního průvodce, mistra, který je spojen s Krishnou. Like the apps are connected with the internet, spiritual master is connected with the soul. Tak jako ty aplikace jsou připojené přes internetem. And he can explain you how to restore the connection A on vás může naučit, jak obnovit to spojení. by following Krishna's instructions in Bhagavad Gita. Tím, že budete následovat Krishnovy pokyny v Bhagavad Gita. And then, when we are reconnected, we feel blissful. A potom, když jsme znovu spojení, tak si cítíme jasný. We have learned again to love Krishna and serve him with love.
A znovu se naučíme milovat Krišnu a sloužit mu s láskou. If we serve Krishna with love, then we feel satisfied. Pokud sloužíme Krišnovi s láskou, tak se cítíme spokojení. And gradually the connection will come. A nakonec to spojení přijde. The conclusive instruction of Krishna is man mana, think always of me. A to závěrečné doporučení Krišny je vždy na mě myslet. If we think of Krishna, we become connected. Když budeme na Krišnu myslet, tak se staneme připojeni, tak se spojíme. How can we think of Krishna? Jak můžeme myslet na Krišnu? You hear from Krishna what Krishna says in Bhagavad Gita, that's the beginning. To Krišna nám říká v Bhagavad Gita na začátku. And he will explain you how to reconnect. That's what the book is about. A vysvětlí vám, jak se s ním znovu spojit, o tom je celá ta kniha. Then you will feel always the presence of the Super Soul. A pak budete vždy cítit přítomnost na duši. So before we do something in our life, Takže než cokoliv budeme dělat v našem životě, we should ask the question, what is it that Krishna in my heart wants to do? měli bychom se ptát, co chce Krišna v mém srdci. Prahlad Maharaj, disciple of Srila Prabhupada from Bhaktivedanta Swami, he asked that question to Prabhupada. Žák Prabhupada se ptal na otázku. So Prahlad Swami asked, Zeptal se, Prabhupada, how do I know what Krishna wants me to do? Prabhupada, co po mně Krišna chce, abych dělal? Srila Prabhupada looked upon him with compassion. A Prabhupada se na něj podíval se soucitem. He said, you will do the wrong thing. Děláš to špatně, řekl. And that's our situation. A to je naše situace. We need the help from someone who knows what Krishna wants us to do. Potřebujeme pomoc někoho, kdo ví, co po nás Krišna chce, abychom dělali. And that's the spiritual master. A to je duchovní učitelé. Srila Prabhupada was in New York, Prabhupada do New Yorku 1966, 1966. and they had Sunday feast at the temple, Tam měli nedělní hostění. and Srila Prabhupada was there. A Prabhupada tam byl. And one of the devotees was speaking with the guests. A jeden z oddaných se bavil s hosty. And he said to the guest, Srila Prabhupada has written these books, and all these books are there. A řekl tomu hostovi, že Srila Prabhupada napsal všechny ty knihy. And he was inspired by Krishna from within the heart. A že byl inspirován Krišnou v jeho srdce. And Srila Prabhupada heard this. A Srila Prabhupada to slyšel. And he said, no, A řekl ne. Krishna dictated me these books personally. Krišna mi ty knihy osobně nadiktoval. So he had direct contact with Krishna every moment. Takže měl v každém okamžiku přímý kontakt s Krišnou. Why can't we have direct contact with Krishna? Proč my nemůžeme mít přímý kontakt s Krišnou? Because our heart is contaminated Protože naše srdce jsou kontaminované. with lust, anger, greed, and so on. Chtíčem, hněvem a chtěností. And that brings us in a state of ignorance. Ignorance. A to nás přináší do stavu nevědomosti. What is this ignorance? Co je nevědomost? We don't know who Krishna is. Nevíme, kdo je Krišna. We don't know that everything belongs to Krishna. Nevíme, že všechno patří Krišně. And that therefore everything should be used in his service. A tudíž, že všechno by mělo být používáno ve službě jemu. Because we have forgotten Krishna. Protože jsme na Krišnu zapomněli. Therefore we think that things belong to us and are for our enjoyment. A tudíž si myslíme, že všechny věci patří nám a jsou tu pro naše potěšení. That's the problem. To je problém. We must get out of this ignorance.
Musíme se dostat z té nevědomosti. But manmana, if you start to think of Krishna, Ale okamžitě, když začnete přemýšlet o Krišnovi, Bhagavat Bhakto, then you will become Krishna's devotee. potom se stanete Krišnovým oddaným. A devotee is one who always thinks of Krishna, Oddaný, který vždy přemýšlí o Krišnovi, who always serves Krishna. který vždy slouží Krišnovi. Like serving Krishna means, yeah, I don't think the food that I get is my food. A sloužit Krišnovi znamená nemyslet si, že to jídlo, které dostanu, je moje jídlo. It's Krishna's energy. Je to Krišnova energie. Therefore, I prepare the food with love for Krishna and I offer it to Krishna. A proto připravím jídlo s láskou k Krišnovi a obětuji ho Krišnovi. Because he's the proprietor and therefore he's the enjoyer. Protože on je tím vlastníkem a tudíž i on je tím uživatelem. And he accepts our love with which we offer it. A on přijímá lásku, se kterou to nabízíme. And then he spiritualizes the food. A zduchovní tu potravu. If you take this food, Pokud si vezmete to jídlo, you will not get karma. nezískáte karmu. Otherwise, even if you kill plants, it's violence. You will get suffering in next life from that. Jinak, i když zabíjíte rostliny, tak získáte karmu pro příští život. Second thing, it purifies your body and mind from lust, anger, greed, and so on. All contaminations will hardly go. A za druhé, to očistí to vaše tělo od chtíče, hněvu a chamtivosti. So we should only eat food which has been offered to Krishna, nothing else. Takže bychom měli jíst pouze jídlo, které bylo obětováno Krišnovi. If you don't eat something not offered to Krishna, Krishna says in Bhagavad Gita, you are a stena, a thief. A pokud jíte to jídlo, které nebylo obětováno, tak jste stina? Thief, one who steals. Zloděj. Yeah. That because it's Krishna property. Protože je to vlastnictví Krišny. But if we offer it to him, then we can take. Ale pokud mu to jídlo napřed nabídnete, obětujete, tak se pak můžete. So Krishna explains, Jaknarta karma no yatra lokayam karma bandhana. Whatever offering you do it as an offering to me. Whatever you do it as an offering to me. Říká, že cokoliv budete dělat, dělejte to jako oběti mě. You work, you do your work for Krishna, internally. Pracujete vnitřně, dělejte tu práci pro Krišnu. You get your salary, you don't think it's your money, it's Krishna's money, and I'm going to use it for Krishna. A když dostanete tu výplatu, tak to není vaše výplata, je to Krišnova výplata a použiju ji ve službě Krišnovi. I buy food and prepare it for Krishna. Koupím jídlo a připravím ho pro Krišnu. I have to pay my mortgage, my loan for my house. Musím platit hypotéku, půjčku na svůj dům. So you turn your house into a temple of Krishna. Takže proměníte svůj dům Krišnův chrám. Then you are working to pay for Krishna's temple. A pak pracujete, abyste zaplatili za Krišnův chrám. So we must hear about Krishna. Takže musíme slyšet o Krišnu. These words of Krishna in Bhagavad Gita is the essence of everything we need to know. Ta slova v Bhagavad Gita jsou podstatou všeho, co potřebujeme znát. And all the other books here, Bhagavatam explains how to bring this in practice. A ty ostatní knihy Bhagavatam vysvětlují, jak toto uvádět do praxe.
These are all Krishna's instructions. Jsou to všechno Krišnovy instrukce. And they are absolute. Jsou absolutní. Yeah. Krishna says in Bhagavad Gita, one who takes birth must die. Krišna říká v Bhagavad Gita, že ten, kdo se narodil, musí zemřít. There's someone in this world who will not die. Je tu mnoho lidí, kteří v tomto světě nezemřou. Krishna says your body changes from boyhood to youth to old age, and then it dies. It goes to 6 changes. Krišna říká, že tělo stárne a mění se, prochází 6 stádií. Someone's body is not changing here. Je tu někdo, jehož tělo se nemění. Does Krishna say to Arjuna, because you are a Hindu, your body changes? Krišna říká Arjunovi, protože jsi Hindu, tak tvoje tělo se mění. No, this is universal knowledge. Tohle je univerzální znalost. It's a sign of the spirit soul. Je to znak Yeah. So whatever religion you have, you don't have to give up your religion. Ať už máte jakékoliv náboženství, nemusíte se vzdát. But you have to apply these universal principles of the soul. Ale musíte na ně aplikovat ty univerzální principy duše. And Krishna explains how to liberate the soul from matter and bring it to its normal state in the spiritual world, where they are eternal and blissful. A Krishna vysvětluje, jak tu duši vysvobodit z toho materiálního světa a přivést ji k té věčné blaženosti. This blissful state is Ananda, or Krishna consciousness. Tahle blaženost je Ananda, nebo Krishnovo vědomí. If you understand the process of Krishna consciousness, So, if you understand the process of becoming Krishna conscious, pokud rozumíte tomu, nebo chápete ten proces, jak se stát vědomým Krishnou, then after 30-40 years practice, you can come to the point of always feeling Krishna in your heart. po nějakých 30-40 letech tady té praxe se můžete dostat do bodu, kdy cítíte vždy přítomnost Krishny ve svém srdci. The goal of life is to re-establish our relationship of love with Krishna, with God. Cílem našich životů je znovu nastolit ten vztah mezi námi a Krishnou. Developing this love is the goal of every bona fide religion. A rozvinutí této lásky je cíl každého náboženství. Thank you. If there's any question, I went a little over time. Yes. I have a question. Is it okay if I ask it in English? Yeah, as I will translate. Yeah, so pretty much, well, one teaching is that in order to be conscious of the transcendental entity that is Hare Krishna, we must essentially go through process, each having people like it having 9 stages, and essentially we have to give up materialistic things. But the problem is, like the one I see, and that's why I'm asking the question, is that when we do so, like very recently we are born and we had the gift of life, let's say, is because someone took the initiative to make us. We can say it was God in the first place, or our parents, or whatever it is. But when someone achieves this awakening, in order to even achieve it in the first place, we are required to essentially give up and control our impulses that potentially and essentially can create someone else's life. And isn't it morally wrong to not repay the life by giving life to someone else? Because everything should be made in moderation, and maybe there's a point where being too clean of a soul is also wrong.
That is what I try to explain today. The life is given by Krishna. To, co jsem se snažil dnes vysvětlit, že život je dar od Krišny. And that the point is you have to understand you are not this body. Musíte pochopit, že nejste to tělo. You are eternal. Jste věčný. You never came into being, Krishna says in Bhagavad Gita. Nikdy jste se nestali. And you will never stop to exist. Nikdy přestali existovat. We are put into these bodies because we were criminals. Byli jsme dáni do těch těl. This body is a machine to give you pain. This body is a machine to give you pain. I don't get it. Sorry, I don't understand. I don't comprehend the second part of the sentence. This body is a machine to what? To give you pain. Oh, To suffer. give me pain. Yeah. So, Je to stroj, který dává do těla. I can tell you, this body is 63. Můžu vám to říct, protože to tělo je 63. Your body looks much younger. Vypadá mnohem mladší. And I tell you, don't become old. Říkám vám, nestaňte se starý. It's not good. Není to dobré. Don't do it. Nedělejte to. It's not good. So many troubles come. Tolik problémů. This body is a punishment. To tělo je trest. But this body is a gift of God. Ale je to dar od Boha. That we can, because the human form is in the Vedas, is explained, is very rare. Protože ve Vedách je vysvětleno, že ta lidská podoba je velmi vzácná. The Vedas tell us about 8,400,000 forms of life. Veda vypráví o 8 milionech tisících různých form. And the human form is very rare. A ta lidská podoba je velmi vzácná. But in the human form of life, A ta lidská podoba života. you can use the human form of life to understand why you are suffering. Lidskou podobu života můžete použít k tomu, abyste pochopili, proč. That's the first question of an intelligent man. Why am I here? Why am I suffering? To je první otázka inteligentního člověka. Proč jsem tady? Proč tady? That is because once we were in the spiritual world, our home, the eternal world, where we belong. Takže když jsme byli na spirituálním světě, tam kam patříme. But we were thinking at a certain moment, what would it be to be God? Ale v jednom okamžiku jsme si říkali, jaké by to bylo. I want to be the enjoyer. Já chci být. Why should God be the enjoyer, the only enjoyer? Proč by se měl užívat jen? Why should we serve him? Proč bychom neměli sloužit? And Krishna said, yeah, okay. You want to have this experience? A Krishna řekl, OK, chcete mít tuhle zkušenost? But with your spiritual body, you cannot do that. Ale s vaším spirituálním tělem toho nemůžete dosáhnout. The spirit soul has its own consciousness, its own intelligence originally. To samotná duše je inteligencí. But it's spiritual. Ale spirituální. And a spiritual body you can only use for one purpose. A to spirituální tělo můžete využít k jedinému účelu. Serving Krishna or other living entities out of love. Sloužit Krishnovi nebo jiným žijícím bytostem lásky. Pure love is only given. Čistá láska je pouze darovaná. In the spiritual body, we have our own thinking, feeling, willing, which is not a separate element like in the material world.
I don't know translation. This is deep philosophy that I'm trying to explain. I'm doing my best. And that mostly it requires a deep amount of intelligence. Tady vedeme teďka hodně hlubokou filozofickou debatu, vyžaduje to velké množství intelligence. And those who are thinking that I will understand that with my intelligence or my own force, A ti, kteří si myslí, že to pochopí svou vlastní inteligencí nebo svou vlastní myšlenkami. Krishna does not like that, Krishna to moc nemá rád. and never gives the understanding to someone like that. A nikdy nedává takové porozumění. It requires, Krishna said in Bhagavad Gita, the first item to understand is humility. A říká v Bhagavad Gita, že to první, co musíme pochopit, je pokora. An understanding that I'm in trouble. A porozumět tomu, že jsme v problému. Because when we wanted to become the controller and the enjoyer, Protože když jsme chtěli stát se tím, kdo ovládá, tím, kdo má ty požitky. Krishna said there is one problem. Krishna říká, že tam je jeden problém. I'm the controller and the enjoyer. Já jsem ten, kdo ovládá, a ten, kdo má ty požitky. If you are conscious of me, if you remember me, there will be no fun for you. Pokud si vědomí mé existence, pokud jsi se mnou spojený, tak tam pro tebe nebude žádná zábava. Therefore, Krishna, no problem, I will arrange that I fulfill your desire. Proto Krishna říká, žádný problém, vyplním ti tvou touhu. And he made arrangements A zařídil to tak, that you forgot him. že jste ho zapomněli. That's the point of everyone in this material world. To je vlastně ta podstata existence v tomto materiálním světě. Everyone thinks himself in this material world a big controller. Každý v tomto světě se považuje za toho, kdo ovládá. And what do they get? Ale co dostanou? They get his body, which passes through, Dostanou to tělo, které časem odejde. completely under control of this body. Vůbec nemají kontrolu nad tím tělem. Because that is Krishna's arrangement. Protože to Krishna zařídil. You want to be the controller? Chcete být tím, kdo kontroluje? I have a special place for you. Mám pro vás zvláštní místo. That's called the material world. A nazývá se materiální svět. There's a place where we are now. To je to místo, kde jsme teď. It's a prison house Je to vězení. for those who do not accept Krishna's authority. Pro ty, kteří neakceptují Krishnu autoritu. When you go into the prison house, Je to do vězení. you get new clothes. Dostanete nové oblečení. Krishna gives you first the underwear, Krishna vám dá nejdřív spodní prádlo. a subtle body, Subtilní tělo, jenom, which is composed of mind, intelligence, false ego. které se skládá z mysli, inteligence a falešného ega. And then he gives you a gross body, A pak vám dá which is made of bhumi, rapo, nalo, vayu, kam, earth, air, ether, fire, and water. To tělo, které je stvořeno z země, éteru, vody, vzduchu. And Krishna says you are in the material world, now you can be the controller. A Krishna říká, teď jste v materiálním světě a můžete být tím, kdo ovládá. But every action you do will have a reaction. Ale vše, co uděláte, přinese nějakou reakci. You must be responsible, he said. Musíte být odpovědní, říká. You want to enjoy this body? Chcete si užívat toto tělo? You have to exploit other living entities.
musíte zneužívat ostatní žijící bytosti. Eating means killing other living entities, whether plants or animals. Protože jíst znamená zabíjet jiné žijící bytosti, ať už rostliny nebo zvířata. And you cause them pain, A působíte jim bolest. and you will have to suffer for that. A budete za to trpět. Reactions. To je ta reakce. If we are born in this body, or our happiness and distress is fixed, you cannot change it. Pokud se narodíme do toho těla, tak naše štěstí nebo strasti jsou fixované. Nemůžete to změnit. It are the reactions of your previous life. Jsou to reakce na vaše minulé životy. Krishna consciousness explains how to get rid of these reactions Vědomí Krišny vysvětluje, jak se zbavit těch reakcí. and to identify again as a spirit soul and not as the body. A jak se znovu identifikovat jako ta duchovní duše, ne jako to tělo. What is the proof? Jaký je důkaz? One who practices Krishna consciousness has the realization of feeling Krishna's presence in his heart every moment. Je to ta realizace Krišny, to cítění toho Krišny, ta přítomnosti Krišny v každém tom. But that requires learning from a spiritual master. Ale to vyžaduje učit se od duchovního mistře. It's the practice which will convince you. Je to praxe, která vás přesvědčí. It is becoming happy. Znamená to stát se štěstím. Only the devotees who are advanced, spiritual advanced, are happy. Pouze oddaní, kteří jsou spirituálně pokročilí, tak jsou šťastní. Everyone else is miserable in this world. A všichni ostatní se cítí nevědomí. It's up to you. Je to na vás. You take the knowledge and try it out. Můžete si vzít ty znalosti a vyzkoušet. And Krishna will give you realizations if you are hungry. A Krishna vám dá realizaci, pokud jste skromní. And submissive to what he says in Bhagavad. A submisivní tomu, co je napsáno v Bhagavad Gita. So that's a few points of what Krishna says. A to je pár bodů k tomu, co Krishna říká. But it requires a lot of practice before Krishna gives you the knowledge from within the heart. Ale vyžaduje to dlouhé praktikování, než pocítíte Krishnu v srdci. Krishna says, Desam Satyuktam Vachnam Vidabhakam Dadam Kudyuvantam Yenamamokyatat. If you serve me with love, Pokud mi sloužíte s láskou, říká Krishna, Dadami, I will give you dám vám Kudyuha, realized transcendental intelligence from within the heart. realizovanou transcendentální inteligenci ve vašem srdci. That only Krishna gives us this intelligence, Pouze Krishna nám může dát tuto inteligenci. by which we can understand this philosophy. Pomocí které můžeme porozumět té filozofii. Hare Krishna. Thank you very much. I'm sorry, you haven't answered my question. That, no, that's not possible. I've asked if it's not wrong to not have children, and you haven't talked about Eh, children at all. About children, no, it's okay. But children must be raised in Krishna consciousness. We must help them to come out of this prison. That's all. And then you can have thousands of children. No problem. That's no problem. But if you have children and you think these are my children, that's a problem. Nothing is yours, even your so-called children. That's wrong. One must learn what is yours and what is not. The only thing that you have is your consciousness. All the rest in this world is not yours.
When you die, you have to leave it here. Your consciousness goes with you, and the contamination of your consciousness goes also with you, and forces you to take a new body and again. Birth, death, old age, and wishes. Hare Krishna. Thank you very much. Srila Prabhupada ki.